Tachovský útulek u Šmudliny praská v současné době doslova ve švech. V rozmezí devíti dnů sem bylo umístěno šest nových psů ve většině případů nalezenců. Takový nápor provozovatelka nepamatuje. Příjem a výdej psů je jakoby pravidelný a to, že by se psi nahromadili za takhle krátkou dobu, se opravdu nikdy za moji působnost v útulku nestala. Někteří z nových obyvatel museli být umístěni do takzvané dočasné péče, do útulku už se zkrátka nevešli. Hned dva psy byli přijati z kladrub. A zbytek pejsků jsou vlastně stachová. Jde o dvě štěňata, bílého křížence a černého křížence, ty mám v dočasné péči. Pak máme křížence zřejmě Rottweilera, pejsek Lesan, kterého má pan Bobál u sebe v dočasné péči do té doby, než se mi uvolní místo a dále vlastně jde o kříženku Pitbula Rouzí, která byla přivázaná ve Vítkově. Na případné zájemce o adopci opuštěných tvorů tak už mudliny vzhledem k situaci netrpělivě čekají víc než kdy jindy. K novým a hlavně hodným pánům by velmi rád například kříženec Labradora či Zlatého Retrievera jménem Bav. Je to veselý pejsek, mladý, jak říkám, je mu zhruba půl roku a rozhodně by se hodil do nějaké rodiny, k dětem, kde je veselo. Na nový a lepší domov čeká také Punťas, opět zhruba půlroční kříženec. Je to malý pejsek, který je na tom psychicky docela špatně. Zřejmě byl týra nebo ho někdo byl, ale když jde o klidnou rodinu bez dětí, tak on se rozkouká a je to strašně malý pejsek. Jako dalšího představujeme Bazyho, křížence německého ovčáka, který se do útulku dostal ze zmíněných kladrub. Jeho stavba těla je trošku atypická, protože je opravdu malinký, že to je zřejmě ovčák s křížený. Jsou mu dva roky a je to strašný vazal na zahradu. Určitě by se hodil někam k domečku. Jak už bylo řečeno, útulek zažil v posledních dnech skutečně nápor. Přesto zde měli i několik důvodů k radosti. Vlastně 31. ledna šel domů Gamp, což byl hodně problémový pes, šel na farmu nutrií hlídat, což je pro něj vhodný domov. A dále máme přislíbeno, že by měl jít domů náš nejstarší obyvatel Falko, což je pro nás strašný úspěch. Pejskové očmudliny nacházejí nové domovy v podstatě po celé republice, zmiňme například Pardubice, Karlovy Vary či dokonce Opavu. Většina adopcí, protože jsme dělali statistiku, tak většina jde do Brna a do Prahy. Provozovatelka útulku věří, že další adopce se podaří zrealizovat co nejdřív. Zima je totiž v útulku tím vůbec nejhorším obdobím. Zima v útulku je hrozná, oni ty psy se nemají vlastně jak zahřát a jediná, jediná, jejich možnost se zahřát je vyvenčení, aby se vyběhali, dostávají denně teplé žrádlo, ale opravdu ta aktivita, to, že se tam pes hýbe, tak to je jediné, co je, co je zahřeje. Pomocníci na venčení jsou tak skutečně vítáni. Návštěvní hodiny v útulku jsou vždy o víkendu od 14 do 17 hodin. Venčení je po domluvě možné i ve všední dny.